Slavia Fans TV, Slavia, Mladá Boleslav 2-0, Kuba Splaves tady u nás. Kubo, co si myslíš, že bylo klíčem dneska k tomu vítězství? Protože po poločase sice jsme byli lepší, ale nevedli jsme, bylo to takový nervózní, tak co myslíš, že zatím stálo dneska nakonec? Takhle, já mám rád lidi, co dávají góly, ale ještě mám radši lidi, co je nedostávají. Takže za mě obrana, já jsem dlouhodobý velký fanoušek a neskrývám to Tomáše Vlčka, protože mám rád všechny odchovance, kteří se prosadí v A-týmu a jsem rád, že tam dneska ty dva kluky máme, i když Mates dneska se dává dohromady po zranění, ale takže vzadu za mě jako super a zároveň vždycky se mi líbí Osky, který prostě ten balón dokáže podržet. Je na to míči a prostě říkám, no, dneska si myslím, že bylo důležité, že jsme to vzadu uhráli na tu nulu a šancí jsme tam měli dost a je dobře, že v minulých sezónách, já když jsem to viděl jako fanoušek z tribuny, tak se tyhle zápasy třeba nevyhrávaly nebo se uplichtily a teď jsem rád, že máme takovou jako sérii celkem zajímavých odehraných zápasů, které se dokázaly zvládnout i výsledkově, takže jsem samozřejmě rád jako hodně. Hele, ty jsi zmiňoval Oskyho a my už jsme to tady dneska komentovali. Nám fanouškům přijde, že on začíná chytat takový to jakoby bojový sebevědomí. To, co by od něj člověk nikdy nečekal. Ví, že jde do těch strkanic na tom hřišti, brání ty svý spoluhráče. Myslíš, že je to jakoby vidět i v tom týmu třeba, protože ty do toho máš nějaký jako vlet, že vlastně se mění ta jeho role v takovýho víc i jako fightera, prostě víc jako má víc jako takový to prostě sebe, nebo byl hodně asi introvertní, že jo, kluk, jako, a teďka prostě vypadá, že fakt jako hodně dejchá teda za ten klub. No takhle, no tak je to jeden z těch kluků, který to jako nedávají moc znát, ale samozřejmě už se proměnilo v jednoho z těch lídrů, tak už je tady nějakou dobu, myslím si, že se hodně vyhrál a je to na něm vidět, no a jsem rád, že těm klukům chce pomoct, úplně bych neřekl, že se jako změnil, jo, on, tak pořád je to prostě Osky, jaký ho máme rádi, jaký ho známe, ale je pravda, že je vidět, že na tom hřišti jakoby trošku, ne že víc, on vždycky dejchal pro ten tým, ale možná trošku víc to jako dokáže ze sebe dostat, i že to si to ten fanoušek všimne, protože dřív on vždycky dělal tu jako dobrou poctivou práci v tom středu pole, makal prostě teďka v Hradci, když se člověk koukne na 120. minutu prodloužení, tak jako jeho kondička a jeho zápal je jako skvělej, ale možná je to třeba trošku vidět z těch tribun, ale myslím si, že je to pořád starý dobrý Osky, no. Jasně. Hele, Venza Jurečka, podle mě úplně vyměněný člověk teďka, najednou mu to jako lepí, dneska zase jako dal gól, tak je to radost zase se na něj koukat. Teďka, já to nechci samozřejmě tobě zrovna házet, protože ty děláš jako pro klub, aby si musel říkat, že co hrál špatně nebo nehrál, jo? Ale prostě z toho fanouškovského hlediska, myslíš, že teďka je to jakoby z jeho strany zase ten top Venca Jurečka, jakýho jsme znali třeba v loňské sezóně? No tak je to jako u každého toho útočníka, to já asi nebudu říkat nic zajímavého, já tady od toho sportu úplně nejsem, ale prostě párkám to tam teďka spadlo. Je to hrozně důležitý pro to sebevědomí, protože předtím to nepadlo třeba z vyložených šancí, dneska to spadne občas i z takové šance, dneska to byla penalta, ale prostě potřebuje, jako ty útočníci prostě potřebují dát goly, ale já takhle, je to na něm vidět, protože prostě všichni mu vždycky říkají, Houšťa vždycky říká, že to tam prostě Venca musí jako sázet, pak to bude dobrý, jednou mu tam spadne, pak už to bude dobrý. Tak já věřím, že to bude dobrý a přijde mi, že dneska vepředu vlastně máme celkem vyrovnaný ten útok a já jsem zase tady v útoku jako hrozný fanda Mojmy, protože říkám, že vždycky vytasí tu svoji jágrovou trojnožku a jako zády k bráně mu nikdo ten balón jako nesebere a dneska hrál jako zase dobře a hrajou prostě vzájemně si pomáhají a já jsem z toho jako nadšenej a myslím si, že kluci by to řekli taky, jako jedno, kdo ty góly bude dávat. Teď jsem trošku smutný, že vlastně tam bylo sajtu toho Zafio gólu, tému to tam hezky spadlo, tak jsem už jako říkal. Jo, počítáme. Takže tam bude 3-0, jo, u vás. Tak, jo. No, tak to bylo hezký, ale věřím, že on i ty body a to jako přidá a hraje jako super, takže jsem za to rád. OK. Hele, poslední otázka, čekají nás poslední dva zápasy letošní sezóny, jestli se nepletu, ten Zlín asi 100% teda nebude teďka na podzim, můžeš to jako potvrdit, nebo myslím, je ještě možnost, že bychom s tím Zlínem hráli letos? No tak vzhledem tomu, že tam ten termín toho 20. podle mě nepřipadal v úvahu, že by se vešel, tak myslím si, že pořád Martin Dříha jako s ligou asociací jako řeší, jestli se tam vejde nebo ne, ale upřímně, kdybych se měl tipnout, teď to nevím na 100%, ale kdybych se měl tipnout, tak se to odehraje až někdy na začátku té jarní sezóny. A čeká nás vlastně, čeká nás Baník venku, tak jako těším se moc, jako to je vždycky dobrý zápas a doufám, že tam vyjede hodně lidí.
aby si to užilo, ta cesta tím vlakem a obecně takovýhle výjezd, vlastně, když je to jednoduchá doprava, za mě je skvělej, takže budu rád, když se nás tam potká a setká co nejvíc. No a doufám, že to uzavřeme vítězně, no, tak jako prostě máme co dohánět, tak teďka jsme ty lovci my, no, tak musíme vyhrávat. Tak pojďme do toho, Jakube, díky moc za rozhovor, díky. Já to dobře, díky. Čau, slavě. Je to hrdina, malodec!